rozhodně lepší než včera. Hráli jsme uvolněnějiš. Bylo to znát i na přístupu všech kluků. Dařil se nám servis. Relativně jsme to nějak odpřihrávali. Tím myslím jako pozitivně, ne excelentně asi, ale pozitivně. Byli jsme trpěliví, spoustu jsme toho ubránili v poli, na bloku relativně taky. Bohužel s takovýmhle týmem prostě potřebujeme ještě být trošku lepší, no, v určitých míčích, jako jsou balony zadarmo, některé situace líp vyřešit. Jsou to maličkosti 2-3 zaset a ty nás pak stojí třeba tiebreak tady s nima. Ale je to škoda, že jsme předali takovýhle výkon až dneska a ne třeba včera. Mohlo to být třeba včera taky veselější. Máte před sebou ještě jeden zápas, co od toho očekáváš? No, my se moc, jako samozřejmě taktiku všechno děláme, ale chceme se soustředit hlavně na nás. Jakoby ten level těch týmů tady je dost podobný, takže tam se dá očekávat stejný tlak prostě z druhé strany na nás. A já doufám, že začneme aspoň tak, jako jsme začali dneska, vydržíme ten level, co jsme měli dneska. Třeba bude mi trošku lepší a konečně urveme ten druhý set v tom zápase. Tak utkání se dneska pro nás začalo vyvíjet velmi dobře, kvalitě jsme podávali, fungovala obrana na síti, tak i v poli a velice odvážně jsme dohrávali čapnuté míče, což byl základ našeho úspěchu. V průběhu hry jsme trošičku povolili, Trentino se nadechlo, začalo být odvážné, oživilo to určitě střídání mladého smečaře Univerzála Micheletti. A následně to byl boj o každý míč a Trentino bylo ve výsledku šťastnější. Čeká vás ještě jedno utkání, co nám to může říct? Tak další velký klub Lokomotiv Novosibirsk, bude to určitě zase hodně o podání a přihrávce, kdy se musíme připravit, že dost možná budeme hrát dost do vysokých míčů proti plné obraně, takže hlavy nahoru a půjdeme do nich.